Kapitola 0 až 20 A strana 4 cvičení 3. Přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Co budeme dělat? Porovnávat velikost. To si myslím, že není zase tak těžké, ale pro jistotu si ukážeme, jak by nám mohla pomoct číselná osa. Tak. My máme do 20, tady je 0, tady je 20. Někde uprostřed, to by mohlo být tady, je 10. Tady by mohla být 5. Tady by mohla být uprostřed 15. Dodělám ostatní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Takže jsme si načrtli 8. No a jdeme udělat první příklad. Mám porovnat 7, 17, 7. Tady, 17, zde. Číslo, které je daleko více. Pravo, tak to je větší. Čili já zapíši, 7 je menší než 17. Jdeme dál. Mám porovnat 17, 15. 17, 15. 17 je více vpravo, je větší. Čili 17 je větší jak 15. Zkusíme další. 20, 10. 10 je tady, 20 je tady, 20 je daleko více vpravo, 20 je větší než 10. Ještě zkusíme 12, 20. Takže 12 je tady, 20 je tady, 20 je více vpravo, čili 12 je menší než 20. Ještě 14, 4. 4 tady, 14 tady, 14 je více vpravo, 14 je větší než 4. A poslední, co si ukážeme, 8 18. 8 18. 8 Není tolik vpravo jako 18, čili 8 je menší než 18. Rozumíte? Já si myslím, že ano, ale nezapomeňte, že vám číselná osa může hodně pomoci.